Kovrku, běž víc doleva. Není tě vidět. Kovrk. Už tam chceš matec. A vystíňo matec. Tak jsi někdo tak ožral jako já. Jdem chlapi, jedem! No a podívej, no a co přijde striptease, tohle. Už tancuje jde skoro jak já, no. Ale ještě k tomu mají hodně daleko. Je, veď, čumí, vole. Kdo? Ne, už máme jednu paninku starší, vole. A dvě mladší. Dělej, dáme. Já vás tam beru taky. Byli 6, no už jsou 4, vole. Na pičo, ale to je dlouhý. Víš? Je, už to chceme ještě